všichni máme málo probiotik. Prostě úplně všichni. A říkejte si o tom, co chcete. Probiotika prostě potřebujete. A já vám dneska ukážu, jak si doma vyrobíte jednoduše super probiotický jogurt. Tak jdem na to. Takže potřebovat budete 2 litry mléka, laktobacily, trošku živého jogurtu nebo skyru, sušené mléko, a já ten jogurt ještě vytuním o fermentovanou marmeládu nebo pil. A ještě nářadí hrnec, kvedlačka, já tomu říkám kvrdlačka nebo metlička, a teploměr na měření teploty. A nebo Thermomix, nejlepší volba. Jdeme na to, do hrnce nalijeme mléko. Mléko na jogurt používám nejraději polotučné a sušené mléko odtučněné. Ale teď nějak nelze v obchodech sehnat, takže to taky používám polotučné. A sušené mléko taky do hrnce. Zhruba 3 lžíce. Tohle je jogurt, který jsem dělal před několika dny. Z něho odeberu teď trošku do toho nového jogurtu, jako startovací kulturu. Mimochodem vidíte, že je pěkně pevný. Je to jogurt s pilem. Teď do mléka a sušeného mléka přidáme třeba 1 až 2 lžíce jogurtu z minulé várky, anebo tam dáme skyr, anebo nějaký jiný živý jogurt, třeba v Čechách máme Holandii. A na závěr přidáme obsah 1 kapsličky laktobacilů a bifidobakterií. Mimochodem, nejrůznější druhy laktobacilů a bifidobakterií seženete v jakékoliv lékárně. A teď to budeme všechno míchat zhruba tak 12 minut na teplotu 45 až 50 stupňů Celsia. Samozřejmě, jak jsem říkal, pokud nemáte Thermomix, tak všechno pěkně růčo, kvedlat, míchat, metlit a měřit teplotu. To je podstatné, aby dole se vám to nepřipalovalo a nahoře to nebylo chladné. A zatím si důkladně vymeju sklenice horkou vodou. U nás doma používáme na všechno sklenice od medu. Za A, protože jsem včelař, a za B, protože to je úplně perfektní nádoba, která je skladná, všude se vám vejde a hlavně po umytí použijete znova, takže to je nekonečná recyklace. A jak jsem říkal v úvodu, tak do jedné sklenice dám na dno marmeládu, v mém případě fermentovanou marmeládu, do druhé sklenice dám pil a třetí jogurt nechám bílý, takový prostě, jaký je. A teď všechny ty sklenice zalijeme tou hotovou jogurtovou směsí. Je, ono to vyplavalo. Takže malá chybička, ta fermentovaná marmeláda, protože obsahuje hodně oxidu uhličitého, tak mi vyplula na povrch, což je špatně. Takže udělám ještě jeden jogurt s klasickou marmeládou, takovou tou, co jsem od někoho dostal. Ten pil si nakonec sedne na dno. A teď všechny ty sklenice dám někam do tepla, třeba pod peřinu nebo do polystyrenového boxu, ve kterém je ohřívací dečka, nebo třeba do koupelny na podlahu, která je neustále teplá. Tyhle superživé jogurty jsou naprosto jedinečné pro celou trávicí soustavu a hlavně pro ten její konec v tom tlustém střevě. A ten jogurt, do kterého jsem přidával ten pil, je navíc naprosto vynikající k potlačení pilových alergií. Ale na to musím natočit úplně samostatné video, protože to je poměrně velké a zásadní téma, ale ze zkušenosti vím, že se takto dá opravdu potlačit i velmi těžká pilová alergie. Jenom se to musí fakt umět a chce to asi i podporu vašeho lékaře. Ale o tom příště.
fermentujte, jogurtujte, zapojte do toho i děti, ty to bude hodně bavit. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho palcujte o 106, případně dejte mému kanálu odebírat, za to budu opravdu moc rád a ještě tam nezapomeňte zmáčknout u toho odebírat tlačítka ten zvoneček. No a mějte se fajn.